chuta. Sí. ¡Ah! Voy a entrar en fino COVID, tío. ¡Ah! Don't believe in that, ¡ah! Sí, picho. ¡Ah! Bob Zájemná. Jo. Jo, dobrý, dobrý. Dobrý? Dal jsem si na prdel, vole. Jo, jo, dobrý. Hrajem. O, asi na férovku. Kurva! Stav! Kurva! Jo. Ah. Mám. Kurva. Ach, jo.
Kde seš? On to zavřel. Hoď mu to tam, dělej. Máči! Hlavu! Ah, on zbraň! Mám! Dobře, dobře. Já tam dám ještě Čurák, vole, se tě vůbec neviděl na píči. Kude zavala? Taky tě dostal. Já jsem ho tam taky neviděl. Kurva!